Strana 47: Před třetím cvičením vidím další žlutý rámeček, kde vidím zapsaná trojciferná čísla pomocí římských číslic. Podívám se i hned na animaci a nechám si to vysvětlit. Tak, co vidím? Jednotky, desítky, stovky a základní přehled. Jednotek, desítek a stovek. Tak co tam bylo za ukázku, za příklad? 564, zapsáno římskými číslicemi. Takže 500. 500 zapíšeme jako D, takže máme D zapsané. Teďka desítky, desítky, takže to je 60 a to je desítka za padesátkou, takže LX. No a 4, to je jednotka před pětkou, jedna před pěti, to je jedna V. Tak. Takže takhle je zapsáno pomocí římských číslic 564. Ještě jeden příklad. 792, takže nejdřív stovky. 700, to jsou dvě stovky za pěti stovkou, jo? 500, D a CC, 600, 700. Tak to máme 700, teďka desítky, 90. To je desítka před stovkou xc a dvě. Tak to je jednoduché. Takže když to dáme takhle dohromady, tak máme římskými číslicemi zapsáno číslo 792. Výborně. No, a teď už se pustíme do druhého cvičení, ale já si k tomu druhému cvičení znovu raději vezmu tuhletu tabulku toho přehledu. Tak co tady mám? Já musím to rozdělit na ty desítky a jednotky, nebo po případě i stovky. Takže tady jsou jednotky. Takže to je jedna za, pětí, za pětkou, to je šest a dvě desítky, předtím dvacet šest. Tak, 26 mám i tady, a tohle už je stovka. Takže to je 126. A tady vidím dvě stovky a 26. 226 L, to je 50. A dvě k tomu. 52. 52 vidím i tady, ale jsou tady ještě stovky a jsou dvě, takže 200. 52, ale tady je stovka před pětistovkou, což je 452, tady zůstává 452. Tak podívám se na řešení. Mám správně, mám správně, mám správně, bezvadný. Takže tohle přesuneme nahoru. No a tuto skupinku a tuto skupinku nechám na vás, takže si na chviličku přerušte, přerušte video a zkuste to vyřešit. Tak, máme? Vezmám. Řešení. Tak, co bylo tady? Tady byla desítka před stovkou... 90 a 1 k tomu. Tak tady je 91, ale je tady D, čili to je 591. Tady je DC, takže to jsou stovky. Desí, stovka za pěti stovkou, to je 691. 50 a s desítkou 65. Tak tady máme. Tak, pozor, tady už není 65, tohle je 5, tohle je 10, takže 15, ale je tady 500 a dvě stovky, takže 715, to byl chyták. Pozor, stovka před tisícovkou, 900 50 a s desítkou 65, 965. Tak, takhle jste to udělali a máte to správně, bezvadný. Zase Něco více ve znalostech o římských číslicích.